velká turistická atrakce Prahy, přitom ale i součást MHD. Každý rok přepraví 2 miliony cestujících, kteří si díky ní užívají jedinečné výhledy na Prahu. A co s ní bude dál? Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále točíme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V tomto videu se společně podíváme na budoucnost i minulost lanovky na Petřín a zajímavosti, které o ní ještě nevíte, přestože jste se v ní určitě už několikrát svezli. K mému životu zcela neodmyslitelně patří. Totiž přímo tady naproti na Újezdě jsem vyrůstal a prožil většinu svého života a tak jezdím lanovkou od nepaměti. Jako dítě jsem miloval hlavně blbnutí v zrcadlovém bludišti, později pak i výstup na Petřínskou rozhlednu a taky pozorování oblohy obřím dalekohledem ve hvězdárně. Rozhodně ale nepamatuju, že by tady někdy byly fronty jako teď. O víkendu, když je hezky, tady turisti ve frontě čekají klidně přes hodinu. V takové dny si to popravdě radši vyšlápnu pěšky. Lanovku každopádně už za pár let čeká velká proměna a právě na ní se dnes podíváme. Nejdříve si ale pojďme říci něco k její historii. Úplně první lanovka na Petřín byla v roce 1891 a jela na vodu. Slyšíte dobře, do horního vagónu se napustila voda, tím převážil dolní vagón i s lidmi, který následně začal jet nahoru. Jasně, tohle řešení nebylo až tak praktické, což ukázala i následující léta, kdy v Praze bylo nedostatek vody a tedy lanovka nemohla jezdit. A tak došlo v roce 1931 k elektrifikaci a zároveň k vystavění 510 metrů dlouhé dráhy do podoby, jak ji známe dodnes. V té době došlo také k probourání hladové zdi u horní stanice. To by rozhodně přes dnešní památkáře neprošlo. V této podobě pak lanovka fungovala až do roku 1965, kdy si jeden pozorný strojník všiml, že se rozestupují koleje lanovky. Na Petříně je totiž plno pramenů, které podmáčely půdu pod kolejemi a dráha se tak začala sunout dolů. Jen o 2 roky později už byly zničeny 2/3 tratě. Následovala pak 20letá pauza. Lanovka se znovu rozjela až v roce 1985. Během této nucené přestávky byly pod dráhu napumpovány tuny a tuny betonu, aby se co nejvíc zabránilo případnému sesuvu. A jak tak koukám, zatím to pořád drží. Do provozu zde pak byly nasazeny 2 zelené vagony, dodané národním podnikem Vagónka Studénka. Ty zde jezdí do dneška, ale ne na dlouho. Už za 2 roky tu totiž bude jezdit z brusu nová lanovka. Jsem vážně zvědavý, co na ní řeknete. Novou podobu lanovky navrhla úspěšná česká designérka Anna Marešová, která se proslavila mimo jiné designem intimních pomůcek pro ženy, se kterými získala mnohé mezinárodní ceny, ale také velmi povedeným návrhem výletní tramvaje T3 Coupé. U návrhu nové lanovky se nechala inspirovat současným tvarem vagónů. Lanovka pojme až 120 lidí a ve vagónech budou nově sedačky sklápěcí, což dává smysl, protože většina cestujících při jízdě stejnak stojí, aby si co nejvíc užili výhledu na Prahu. To ale není všechno. Vozy lanovky budou mezi sebou laškovně koketovat. V momentě, kdy se budou obě lanovky navzájem míjet, mrknou na sebe a změní barvu. Ta, co pojede nahoru, bude mrkat a lanovka jdoucí dolů zčervená, jako kdyby se začala stydět. Podle autorů je to něco jako metafora k setkávání zamilovaných lidí na Petříně. Podle mě se tento nápad chytne, je to docela milé a obzvláště večer to bude působit hezky. Teď vás ale určitě zajímá, kdy se nové lanovky dočkáme. Pravděpodobně se s ní poprvé svezeme v roce 2025. Proměna bude stát celkově 300 milionů korun. Z toho polovinu tvoří náklady na nové vagony a druhou polovinu nutné opravy trati. A co na novou lanovku říkáte vy? Líbí se vám, nebo byste nic neměnili? Budu rád, když mi vaše postřehy napíšete do komentářů. Osobně se na novou lanovku těším. Nejvíce mi líbí, že z ní bude mnohem víc vidět. S tou současnou mě ale spojuje spousty zážitků, takže se s ní na rozloučenou určitě ještě několikrát svezu. A pokud se chcete svést něčím novým už teď, vydejte se například na Palmovku. Praha totiž slaví návrat trolejbusů do Prahy. Jsou mnohem tižší, hezčí a vymakanější než v jiných českých městech.
Kudy všude jezdí jsme pro vás shrnuli do nedávné epizody. Odkaz na ní vám dáváme dolů do komentářů, tak se určitě mrkněte. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Budeme proto rádi, když náš kanál budete odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek. Na viděnou!